Vítejte u seriózní části rozhovoru s Jakubínem. Dneska se tady budeme mluvit jako se všema účastníkama Survivoru. Po jeho vlastně vyřazení. Tenhle se rozhovor půjde ven, když ty vypadneš. Takže nebude nikdy. Nebude nikdy, přesně. Buď to vypadneš, nebo vyhraješ. Já už možná budu doma, anebo taky ne. Ale co od toho jako čekáš? Nebo co si myslíš, že jsou teďka aspekty, na které se nejvíc musíš připravit? Jak říkám, no. Tam se všechno může rázem změnit, jo. Hmm. Prostě za týden můžeš být úplně vyfluslej. A za týden můžeš být taky v jiném týmu totiž. No to je to tam rádi mění. To je taky dost možný, no. Jakože ale tak zase dobrý je třeba, kdybychom měnili, a asi víme, koho si můžeme díky tomu vzít. No jasně, no. Že to je prostě dobrý. Pro nás výhoda. Ale zase jako další nevýhoda je, že jdeš do týmu mezi lidi, který když tam potkáš v tom týmu jako červených, asi pravděpodobně, tak budeš mít nějakou představu o těch lidech, co si o nich máš myslet, protože je prostě znáš jako z internetu a myslím si, že to je, že se ti ta hra jako zbytečně zkomplikuje. Že tam jdeš na lidi s názorem a že to prostě jako, že to bude jako o to těžší, víš, jako třeba jako nepodlehnout tomu, jaký názor máš prostě z internetu, ten člověk může být absolutně jiný, že jo. To je jako dost normální věc, někdo jako se chová jinak jako na sociálních sítích a někdo se bude chovat jinak úplně. Prostě podle mě na ostrově, tam vyplave všechno, jo. A zároveň některý lidi se tam budou i potkávat potom jako třeba, nevím, různý zpěváci a tak, že jo, že prostě. To je to možný, no. Že jako nebudeš chtít ty lidi úplně podělat vlastně, že nebudeš moc hrát jako tu hru za záporáka. Tak můžeš to hrát, chceš, jako já osobně to nechci jít hrát jako stylem, připosleně se kina, ale nechci to jít hrát ani stylem, že tam všechny podělám a budu na ně nějak extrémně ostré, jakože. Hele, to říkáš teďka, ale víš co, jako. Takže je tam podříznou možná je to součástí, já ti nevěřím ani nos mezi očima, ty vole. Ale ne, jako nemám to určitě, tak jako hrát budu určitě, o tom žádná, ale nechci to jako. Nechci, abych odešel ze hry a musel se jako zase stydět. Je to sice hra, ale furt jsme v Čechách, jo. A tady to nikdo nebere jenom jako hru. Jako když to vezmeš v Americe, vezmeš třeba Rasla, který ho absolutně miluju, který všechny samozřejmě podělal, ale tu soutěž nikdy nevyhrál z toho důvodu, protože mu nikdy ty hlasy nikdo nedal. A to bylo jako. I přesto, že vlastně hrál nejlíp. Vždycky, hrál nejlíp, vždycky byl na konci, zvládal ty soutěže všechny. A jako prostě vlastně ani tam, kde to vidí, že to víc brali jako hru, to nevyšlo. Neberou ho v tom světě pak jako úplnýho trola, ale tady, když si viděl nějaký lidi, že se snažili hrát, tak tady dostávali úplně, jak kdyby tam prostě, víš co, tady jsou prostě, v Čechách jsou prostě bohužel lidi některý takový, že ti, když máš hereckou zaprnou roli, tak ti píšou, měl jste si tu andulku vzít, vy hajzle. tak jako, to jste jí podělal, už nikdy se na vaše filmy nepodívám. Už nikdy. To je, říkáš, to je moje role. A oni, ne, to jste nemusel. Mm-hmm. Takže za A jako z tohohle důvodu a za B jako myslím si, že se to dá zvládnout jako i tak, že to tam těm lidem budeš pálit na rovinu. Může to být trochu nepříjemnější, ale myslím, že to může být i o to zajímavější. Jako když jim to tam budeš říkat, jako, no, že o tom všichni budou vědět. No ale jako samozřejmě. Já ho dám podepisovat ten tajem. Můžeš jim samozřejmě. Když se hlasuje, víš co. Já mám v plánu každému udělat místo symboly immunity, symbol debility. A těm vše každému předám. Budu říkat, hele, tady máš, já mám symbol, pane Novotný, tak a mám ho. Jakože chceš to, chceš hloupýho člověka podělat tím, že si bude myslet, že má imunitu, jako to bylo krásný. Jako bylo by to skvělý, ale myslím si, já ti to požehnávám. Myslím si, že nikdo tak blbej není. A jsi tak zručnej jako ve vytváření korálku? Ale otázka je prostě, já jsem viděl, že ten symbol vypadal vlastně skoro jak z hlíny, tak otázka je, kdybychom sehnali nějakou hlínu, na zádek mám ten obrázek, ten tam obtiskneme a někomu to předáme. To máš 3D. Máš ne, jako, ne, ale to vlastně si to zjistím. Já můžeš to. Já myslím si, že jako tak něco asi vytvoříš možná, ale jako takhle, za tu prdel, no, za tu prdel. To někomu dát. Jenom za to zkusit. A čekat, prostě. Až to vytáhne. Jo, to bych rád zasvědět normálně, kdyby tam s tím někdo šel a ty bys věděl, že to prostě není. A jako, ale musel bys to zahrát, že jo? Musel bys to, cože? Byste. Co mají? Cože? To není pravá? Já... tak promiň, já jsem to... A ty všichni to jí mají taky. Úplně ne! Kurva,
kurva, jsme ve špatném týmu. Já jsem rád, že jsme tohle prozradil, jakože mě evidentně... Víš co, tobě dám pravou. Přesně. V momentě, kdy ty mě budeš dávat rovnou, tak vím, že je pravá prostě. Ne, tobě dám pravou a řekneš, to je hajzl. To je hajzl. Zahodíší. Musíme mít nějaký ten, musíme mít nějaký jako safe word, nějaký slovíčko prostě. A bojíš se třeba ještě lidí, jakože, co tam jde, tak když víš, jako asi kdo tam jde, tak jako vyloženě někdo, koho se bojíš, jaký tam asi jako může být. Jakože, jasně, říkali jsme si, že je těžký, jako abys tam, že jako v tom reálném provozu, ale jak se bude chovat člověk tam, tak... Hlasy ne. Nebojíš? Nebojím. V tom našem týmu ne. V tom modrém týmu tak si myslím, že pár lidí, který jestli mě v čemkoliv porazí jako v duelu nebo něco takového, tak to budu velice těžce psychicky výjist. ale jinak to jinak. Jako, ty lidi, co tam jedou z našeho týmu, tak si myslím, že budou dost jako v pohodě. Já jako, děkuju, kromě jakože... O? No a to bude na Hero. Věřím, že jako určitý lidi tam můžou mít třeba nekonstruktivní názory, nebo že budou jako se projevovat tak, že třeba tě to bude otravný. Ale to si myslím, že jako já mám velký potenciál, proto tam lidi srát taky, takže jako tím, že prostě budu hlučnej, nebo budu jako... Já se rád, že si budu z něčeho dělat prdel, no. Takže, já myslím, že jako já, nebo, no, takhle, já si myslím, že u tebe to bude problém, že to některý spíš nepochopí. Jako, no, to je hrozně vidět na těch rozhovorech tady, jako v momentě, kdy to, já mám tady, že jo, skoro všechny, tak v momentě, kdy se s nimi bavím a zkouším nějaký takovýhle jako forečky, tak v momentě, kdy ty lidi nepochopí třeba 80% z toho, tak víš, že bude problém. To je skvělý. A jsi vlastně na ně dobře připravený a už si tady děláš alianci vlastně. Se všema. Jsem dostal míč přece. Stejně vlastně jako ty aliance. Je pravda. Myslíš jako návod, kolik myslíš, že má lidí být v aliance? A co jsem koukal na všechny díly, no. Tak potřebuješ v podstatě jenom tři lidi. Jako tři lidi, čtyři max. A jako seš safe. Podle mě do sloučení. Když to jako nějak jako vyloženě jako neposereš. No jako já si myslím, že osobnostně je nás tam víc podobných jako sobě, než lidem, který by nás jako nechápali. Ale je otázka, jak moc ta osobnost bude hrát roli jako na tom ostrově. No. Můj plán je chytat ryby prostě. Co tam bude za námhledu? To je Štíková. Prosím. Hele, tam můžeš dát vlastně v podstatě cokoliv. A pláče ještě někdo? Pirát. Děláš si prdel. Tam můžeš dát fakt klikně lidský hovno. Bráchel. Rozdrtíší, rošlapeší. To je cool, ty vole. Může to být trochu nepříjemnější. Ale? Ryby se okolo toho budou vždycky zlukovat. Já tě to požehnávám. Tam někdo sedí za to 6 let. Já se bojím tu vodě. Podle mě nechytneš nic. Ty vole, to je pravda. To je, ale já prostě na 6 let nebudu sedět. Easy. Dvoukilovej protein. Proteiny jsou píčovina totálně. Potom žádná, ale... Ale to říkáš teďka. Nikdo z těch lidí neví prostě, co to s ním udělá. Postavíme tam ten bambusový gym. To prostě nesmíš udělat za žádnou cel. No já, to na Hero. To si myslím, že je špatně. To asi ne. No jo? To lidi nedělá jako... Máš nějaký cíl? Bych to rád jako ukončil, no. To by nebylo špatný, ale.